Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Surviving Mars. Máme dům, máme lidi, nemáme lidi, blíží se lidi. Budou lidi? Jsou lidi? Máme lidi vlastně, blbnu už taky. Jak někdo správně podotknul, to jsme řešili už v minulém díle, ten dom je nám vlastně naprd tady v téhle oblasti, kde ho máme, protože tahle stav... Já prostě furt zapomínám a upřímně teda, jak sledu komentáře, jak u sebe, u videí, tak komentáře na Steamu třeba, diskuzích a různě po internetu, tak lidi jsou z téhle hry docela rozpačitý. Já to na jednu stranu chápu, na druhou stranu asi ta hra úplně... nebo ten styl té hry není úplně pro každýho, asi jsme očekávali upřímně a taky trošku něco jiného nebo v jiném stylu, ta hra je krapet, no je nedodělaná upřímně, jestliže plánujou zase, jak Paradox to má v oblibě miliardu DLCček, tak si máme na co těšit, ale hlavně vlastně spousta věcí takových, jak jsem říkal xkrát už neintuitivních, že vám to prostě nepřijde všechno přirozený, tak jak je to třeba u jiných her a je to jinak, jo. Není to hra přímo od Paradoxu, Paradox to jenom vydává, vyvíjí to, já nevím, jak se jmenuje, Hemimond nebo co to je, dělali prostě Tropico. Tropico je úspěšný, Tropico je oblíbený, tak se právě divím, že tohle to je takový, jako... ne úplně, není to úplně jasná záležitost a jak jsem koukal v komentářích, tak minimálně dva lidi už to odradilo, aby dali refund, takže to je škoda rozhodně. Uvidíme, jak hlavně a někteří lidi i v komentářích, já teda nemám moc nahráno, tak tvrdí, že prostě tahle hra nemá dlouhou hratelnost, respektive, že v pozdějších fázích už je to docela dost velká nuda, no uvidíme. Rozhodně teda ta částka 40 euro, za kterou se to kupuje, tak to jsem už teda jako pozdvihnul obočí nad tím už od začátku a stále se mi to zdá příliš velká suma. Já, abych se dostal zpátky k tomu, já furt zapomínám, že vlastně každá ta... A to je to, co ono, ta hra úplně vám neříká. A jako já zase na jednu stranu chápu, jo. Vy jdete kolonizovat Mars a Mars je prostě nehostinná planeta, jste úplně na novém vesmírném tělesu, na kterým lidská noha nikdy nebyla. A musíte se poprat se spoustou věcí a možná je to tady reflektovaný tím, že prostě to ovládání je takový a makový, nebo ten systém hry je takový, jaký je a úplně vás jako nevede za ručičku a neukazuje vám. A to je přesně to, na co nadáváme v posledních letech, že ty hry jsou moc jednoduchý. Hele, to je super, ten stín, jak se mění slunce, tak to jsem si nevšiml. To je dobrý. Jo, že prostě ten systém té hry je takovej, aby reflektoval tu situaci, v které se nacházíte. Je to samozřejmě dohad, je to asi blbost, spíš prostě to stojí za prd, ale jako v tomhle ohledu. Ale uvidíme, co teda přinese Surviving Mars dál. Je fakt, že prostě některé věci jsou jiný, než bychom třeba čekali a byli bychom zvyklí na to, ale zase je to otázka prostě fakt zvyku, je to otázka hraní a to, že vám to po dvou hodinách, po třech hodinách přijde divný, to si myslím, že upřímně jako nic neznamená, jo? Že tohle je asi, nebo měla by to být hra na delší hodiny a jakože po půl hodině jsem si nezvyk na ovládání, to úplně není, si myslím, jako fair, zase na druhou stranu. Já jsem si taky po půl hodině na to vládání nezvyk. Já jsem si na to nezvyk ani po 4 hodinách, jo, ale nelámu zatím nad tím hůl. Ale pojďme se věnovat hře, našim kolonistům, protože ti mrznou evidentně. Jasně. Nám prostě došla elektřina, no, OK. To je jednoduchý, protože tady není, tady je stored. A produkce a poptávka, máme tam nějakých kolik, 3,6 rozdíl. Problém je teda v tom, že tohle není napojený na tohle. My nemáme spojenou tu elektřinu, to je prostě zásadní. Tady chyba, že to máme takhle rozdělený. Já můžu teoreticky jakoby napojit tohle na to. Řekněme, uděláme to teďka takhle.
To je krátký řešení, krátkodobý. A pak to propojíme celý asi. Tak, to je jedna věc. Tady máme uloženo, no tady toho je uloženo, kolik je tady poptávka? Tady, dobrý. Ale droníci by mohli začít na tom makat. Jo, a to je další věc prostě. Raz, dva, tři, čtyři, oni na tom nemakají. Proč na tom nemakají? Move, interact, give. Jo, to je super, že to všechno popsalý, ale tak nějak jako... Když ho vezmu a prdnu ho jako... No už máme elektřinu. Když máme elektřinu. Dobře, jak to chvilku bylo bez proudu, že jo, tak se našetřil nějaký tady. No on to stavit nejde, no. To je, tady bude zásadní problém si myslím asi s tou umělou inteligencí ve smyslu nějaký dělby práce, jako. To tady asi nebude úplně ideální. Tak, je teda super, že já jsem měl furt dojem, že ty droníci jsou spojený s tou lodí a že zůstávají s lodí a jakmile ta loď odletí, tak ty droníci odletějí s nima, ale oni se jako v podstatě alokujou tady boom sem. Jo, jakože, hele, tohle je blíž než tohle, jo. Tak člověk očekává, že teda tyhle droni vezmou ten kov, který tady je, tady ho je fakt jako hodně toho kovu, jo? Takže ho vezmou a půjdou to tady postavit. Ne, oni tady ti droníci to vezmou, kde je ho jako pár a jedou sem. To nedává moc velký smysl. Nedává to velký smysl. Baterky jedou. Baterky nejedou. My 0,6, ale my to pokrýváme tímhle. Dobře, tak to jsme pokryli, tím pádem asi... Jo, a tak už je to spojený vlastně celý. OK, tím se to spojilo, ono tohle působí jako prostředek, já myslím, že to budu muset ještě spojit fakt těma kabelama, ne? Dobrý. Dobrý, podíváme se na mapku, jestli náhodou... Taky dost lidí si stěžovalo na tu mapu, jo? Že oni se objevějí někde, vyberou si místo přistání, objevějí se tam a nemají tam nic, nebo voda je třeba až, vodu objevějí až po 11 prohledaných sektorech a je daleko třeba, nebo něco takového, jo? Prostě smůla na suroviny a naleziště a tyhle ty věci. To je fakt, že takhle, já chápu, že to zase nějakým způsobem dává nebo reflektuje to, že se nacházíte na nějaký jako takhle nehostinný planetě, rudý planetě a nějakým způsobem teda jakože tam je to, že to nebude úplně jako procházka růžovým sadem, jo. Na druhou stranu si myslím, že asi by mělo být zajištěný to, aby každý ten start v rámci dané obtížnosti, protože tady to zase na ty procenta, což je prosím pěkně styl jako tvoření obtížnosti, který přestávám mít rád, nebo začínám nesnášet. To je fakt jako uhozený na hlavu. Hlavně mě vytáčí vždycky, jak vidím na Twitchi nebo tohle, hraju to na 500% obtížnost, no, tak si to hraj na co chceš a komu to cpeš. Ale že by tam měl být zajištěný nějaký vyvážený, jo, jasně, budeš tam mít vodu, ale bude tam třeba jenom, já nevím, plácnu 5000 jednotek, nebude tam 16 000, bude tam 5000 jednotek, jo. Jo, ale prostě bude to nějakým způsobem vyvážený, aby každý měl šanci a ne ve stylu já mám random start, boom, ocitnu se, nemám tady nic, ok, tak to můžu zrušit tu hru, můžu ji založit znova, boom, zase nic, ok, můžu zrušit, založit znova, boom, a tady už to jde docela dobrý, ale ještě se mi to nelíbí, zruším, založím novou, a tady jo, tohle už je fajn, tady mám suroviny, který bych chtěl. Já teda upřímně mám docela hezký začátek, konkrét, voda, to je fajn, aspoň něco, tady máme dvě teda, 17 a co,
je to počítat dohromady, a no, tak to zase chytrý. A tady máme nějakých, tohle mi štve, tady máme nějakých 10 tisíc, jsme měli 9,5 tisíce, máme velmi nízké kvality, tak jako to je docela fajn, počkej, mám nějaký, jo, mám ještě nějaký. Ale teda tenhle povrch, já jsem se myslím, že chtěl vylodit někde na pláni, že jo, a tohle to fakt není pláni, teda to je taky takový debilní systém. No, je to prostě, já nevím, je to takový divný. Asi opravdu odpovídají ty celkové recenze na Steamu, jakože smíšené pocity z toho. Já jsem tomu dal teda jako kladnej palec nahoru, že to doporučuji, ovšem s výhradami. Těch výhrad začíná být tak nějak asi víc a víc. Ale anomálie. Ale jako zase na druhou stranu, abych té hře jako nekřivdil, já zase jako sice jsem to dostal zadarmo, ale nechci za každou cenu jako říkat, a to je super hra, kupte si ji, bomba, já z toho nic nemám, že si to koupíte, tak mě to úplně boost. Ale nejsou, v té hře není nic jako vadného nebo závažného natolik, že by to nešlo opravit jako nějakým třeba patchem nebo DLCčkem, asi ne, nebo jako free DLCčkem, jestli by jako to opravili ve stylu, a zaplaťte nám 10 euro, tady máte DLCčko, který opravuje naši porouchanou hru. Tak to jako, nazdar. Vidím já někde nějakou zaměstnanost, nezaměstnanost tady. Unemployed, 4 joudy máme nezaměstnaný. No, my každopádně musíme udělat co? My musíme udělat novej dome, protože doktor to potento, takže my musíme udělat ten dome tady. My jsme to vyčistili. A tady bude ideální dome, OK? Si myslím, asi. Kolik to ono, to, z čeho to stojí? 10 polymerů. 80 konkrétů. Konkrét máme, to je v klidu, 10 polymerů. To si radši zkontroluju, protože jo, nějaký máme. Budeme si muset zase nechat poslat asi raketu. Takhle by to mělo být OK, že? Dobře. Tak to dáme takhle. Voda by měla být OK, protože máme celková produkce 3, zatím teda Už to bereme z tanků. Počkej, tady. Spotřeba 1. Spotřeba. Tady zrada, oni spotřebávají víc. Tady je celková spotřeba 2,6. Jo, a my teda produkujeme 0,4 nadbytek, z toho 0,2, boom, jede do jednoho tanku, 0,2, boom, do druhého tanku. To dává smysl. Matematika teda jako tomu odpovídá. tady odvážej ty šutry. Jo, oni to rozebírají z tohodle. A dávaj to semhle, OK. Jo, a ještě mi někdo říkal něco jako stopením, že bych měl udělat, nebo co? Prej, nevím, počkej, to uděláme, jako že bych měl vyzkoumat to topení. Hypochondr, to je skvělý. Zakladatel, jeden z prvních kolonistů, to byl taký ty jako frajeři, ty. No já, když jsem byl mladý a když jsme zakládali tu kolonii na Marsu, to bylo jiný kafe. To jsme pili kafe z prášku. Ne. Vegan. No tak nic jiného, jako kuřata tady asi nebudete pěstovat, co? Na Marsu. Možná nějaký sterilovaný kuře v konzervě, jo. Komfort. Nemáme žádný shopping. Tyhle vodí jsou, vodí je 12 lidí na Marsu. Vodí 12 lidí na Marsu. První kolonie. A oni mají největší problém s tím, že nemají shopping center, vole. To nepochopíš. Jaký trošku jako pitomý. Zdravý jako bake, tak to je super. My máme 4 nezaměstnaný, přemýšlím, co jim dáme za práci, protože zde, tady v okolí tohoto domu, jak si úplně nic moc nemůže bejt, jo.
Tak teď je otázka, jestli si je nechat jakoby ty čtyři protože my vlastně můžeme tady postavit další rezidenci, blablabla. A jestli nenechat ty čtyři teďka nezaměstnaný jakože ve stylu, víte co, otevřeme další směnu třeba v hydroponický farmě a budeme vyrábět víc jídla. Kolik máme vůbec jídlo? 15. Je tady někde vidět jako... Počkej, jak to, že produkuje málo kyslíku? What the hell? Jo, protože jedeme, máme směnu jinou, OK. Ale to bychom měli kompenzovat, že jo? Ta kompenzace tam je, to produkuje normálně za dobrýho... Další věc, která mě štve, já furt jako si stěžuju na něco, jo, ale... Tak to bych nebyl já, abych si na něco nestěžoval, ale je to prostě tak a myslím, že byste měli vědět, protože... Možná se někteří z vás stále jakože rozhodují, jestli koupit, nekoupit, nebo co s tím. Ty informace, které já třeba hledám a potřebuju, tak přijde, že tady je nějaká informace, tady je jiná informace, tady je tohle, tamhle to. A teď já furt hledám, jako, kde je tohle, kde je tamhle, kde se dozvím, plus, minus, kde se nachází plus elektřina, plus voda, minus vzduch. Že to prostě, jako, tady je tak nějak... Tohle je fajn, třeba. Jo, tady vidíme nějaký... Jo, tady. Jídlo. A předtím se to neukázalo, když jsem na to najel. Nebo ukázalo, nebo jsem slepý, jenom blbej. Nevím, to je jedno. Produkce jídla 0, spotřeba jídla 3. Produkce jídla 0 je, protože je zrovna směna, která neprodukuje jídlo, že jo? Produkce jídla 2. My máme asi málo jídla, že? Teďka. Tady je uloženo 3,4 jídla z 5. Necháme to chvilku bejt. Případně ještě dáme další směnu. Aby začali tam makat na tom. Tak. No. A další hloupost, co mi tady vadí, je, a ono to je asi vyvážení jako mechaniky, jako abyste s tím museli nějak počítat a nějak jakoby to brát v potaz, jsou ty rakety. Že je to rozdělený prostě na pro pasažéry a pro náklad. To je hloupost. Když poletí, i když letí teďka na mezinárodní vesmírnou stanici raketa, tak tam letí astronauti plus náklad. A nebo letí samotný náklad, jasně. Ale prostě když už tam něco letí, protože to je drahý jako prase tam něco poslat, tak prostě využijou do mrtě. Jo, tady je to vlastně znázorněný, teď už si to tak uvědomuju. Čím víc je to vylezlý, ta baterka, tím víc je nabitá. OK, jaký máme tady 5,8? Jaký máme vůbec elektřinu? Power surplus 1,6. Dobře, tady už se nám to taky kupí. Já vím, že s tím šlo něco dělat, nějaká ptákovina s tímhle s tím. Vím, že mi to říkali v tom pitomém easy startu. Nevím, pojďme se podívat na ten, na... To je taky, když máte otevřený tohle, tak nemůžete kliknout na nic z tohohle. Early access, je to early access. Počkejte, až to vyjde. A někdo by říkal, ať dělám to topení. Ale... Tohle, to je ono. Subsurface heating. K čemu to je? Increase the local temperature in cold areas and protects nearby buildings from cold waves consumes water. OK, takže to zvyšuje místní teplotu v chladných oblastech a chrání to blízké budovy proti vlnám chladu. Spotřebává to vodu. To znamená, že... Oni jsou tady, že jo, takový ty... Jako, události počasí, jaký ty vlivy počasí, tady nějaká písečná bouře nebo písečný tornáda nebo co padají meteority a takové věci. A asi tady budou třeba jako vlny mrazu, který jako vás zasáhnou a tohle to funguje vlastně jako topení pro ty asi doumy.
Dobře, já teďka zkoumám teda vyšší výzkum, což na jednu stranu jako upřímně zase asi nemusím zkoumat. Drasticky redukuje spotřebu vody. Jak drasticky? To tady nepíšou. Jak drasticky? Jako ze 3 na 2,5 nebo... To by tak odpovídalo. To je vždycky jaký to drastický snížení. Drastické snížení cen. Předtím 19,90. Nyní 18,90. Neváhejte a kupte. To víš, že jo. Já chci breakthrough, protože prostě za to dostanu achievement, milestone, nazdar. Increase production by also increase power consumption, to se mi moc nelíbí. Udeří zima a myšní zmrzneme a ten člověk z těch komentářů, já ti to říkal, měl si to postavit. No, nevadí. Hodně kolonistů. To mě štve, prostě oni tady nepíšou to hlavní, jo. Ta budova je určená k bydlení. A píšou tam, že tam může bydlet hodně kolonistů. Kolik je hodně? Kolik? 20? 40? 100? Nevím. Nevím. Fuel compression, no můžu vzít o 10 tun víc, no. Úžasný. Kdyby tam byl tech na to třeba, můžete využít raketu jak pro pasažéry, tak pro náklad. Super, bomba. Jo, vymysleli jsme, jak tu raketu rozdělit, jo, aby půlka byla pro pasažéry, půlka pro náklad. To beru. Mně přijde, že spousta těch techů je mi tak nějak jako k ničemu, nebo to není úplně vyloženě něco, co potřebuju. Vemte si třeba Stellaris, když tam něco zkoumám. Tak kolikrát z té nabídky těch 4 techů, já prostě nevím, co si mám vybrat, protože chci všechno. Nebo potřebuju všechno, nebo se mi hodí všechno. Tady je to taky jako, že tak hydroskopický tenhle, nebo tohle výrobnu vody z vlhkosti vzduchu jako nepotřebuju, protože už vyrábím vodu jinak. Tohle je drasticky snižuje spotřebu vody, no tak nemám zase tak vysokou spotřebu vody. Tohle to mi možní vyčistit nebo odstranit úplně kompletně ty salvage budovy, taky ty jakože jsem je zboural v uvozovkách, tak je potřebuju. Tohle to zvýší náklad těch raket, já mám teda vždycky poloprázdný ty rakety, když letěj. Tohle mi postaví nový budovy, ok, to by bylo fajn, ale zase nevím prostě kolik lidí tam je. Tohle mi dovolí postavit další dva drony. Že já jsem se v podstatě v té hře teďka dostal do takové fáze, kdy jako nevím úplně co dělat. Přitom asi je to jednoduchý a jasný, prostě se dál rozšiřovat, postavit další sekci. No tak teď je jasný jeden prostě complete. Anomaly analyzed. Úkol. Jo. No tohle taky napsaný debilně, jo. Takže já dostanu 100 výzkumu za den nebo denně za každý ten explorer, za ten rover. Jo? Více vozidel vyústí ve ztrátu. Jako více vozidel ve spolupráci nebo vyústí ve ztrátu jakože kolaborační, jako spolupracovní, blablabla. Co se tím snaží tady básník říci je to, že nebudu, když budu mít 2 vozidla, nebudu mít 200, ale bude se to snižovat, takže mám 180. Takže předpokládám, že za třetí vozidlo bych dostal pak, jo, za jedno vozidlo jsem dostal 100, za druhý vozidlo dostal jsem 80, za třetí dostanu asi 60 třeba plácnu. Asi to tak jako logicky posloupnost nějaká je. A to je zase tak debilně popsaný, že bych z toho asi, já normálně asi přepíšu recenzi na Steamu, protože uvidíme, necháme to. Necháme to, ještě fakt tomu chci dát šanci, protože to jsou hry, které se prostě hrajou díl,
sehrajou 10-20 hodin minimálně. Až poté můžete nějakým způsobem soudit opravdu tyhle ty strategie. Furt jsme 0,6, to znamená, my máme nabito všechno. Těsně vedle. Tam to tady dopadlo. Nemáme úplně nabito, to znamená, my bychom mohli tenhle skoro před rozpadem, tak to tenhle taky před rozpadem. Že oni se poškozujou, to poškození, nebo tohle to jakoby není způsobený, nebo taky asi k tomu přispívá, ale není úplně čistě způsobený pouze tím, že to funguje, že to pracuje, ale že to prostě je, protože ta grafická je úprava jakoby prach a ten prach to nějakým způsobem poškozuje, tím se to zanáší. Takže i když ta věc je nepoužívaná, tak se asi jakoby v fuzovkách ničí nebo opotřebovává. Protože tyhle dva jsou těsně předtím a pochybuju, že jsem to vychytal, takže jsem je oba těsně předtím vypl. To uvidíme na tomhle, pamatujte si to někdo. Já ho nechám vypnutý schválně, zapnu teďka tohle z toho. Kolik? 0,5, kolik my máme? Machine partu. Už jsme v klidu, 0,5, takže to zapneme. No jasně, potřebuje to maintenance, OK. Tak to je docela zrada, jakože to takhle se opotřebovává. Možná se to opotřebovává třeba míň, jo, je tam nějaký menší rate toho opotřebování. Jo, a oni už přestali pracovat, protože já tady nemám polymery. Už já mám polymery tady, jenom. To znamená, že mi budeme muset vzít tohle joudu. Asi. Jo, on nebude nakládat ještě. A já jsem nemusel dělat, asi jsem mohl. Ty jsi natěžený, ty jsi v podstatě natěžený. Pojď to vyložit sem, hele, protože tam je toho kovu dost. Tak, droníku, můžeš vzít polymery. Kolik jich vezme? Teď tam nebyla ta nabídka jako pět a více, to on asi neumí. On bere jeden. OK. My potřebujeme tři. Tohle je fakt stupidní. Jsem to mohl vzít tímhle s tím, ale ten je zaneprázdněn teďka. Ne, storage, metal. Vezmeme to semhle, dej to sem, tak. Co všichni děláte, blbci? To přeskládávají, že jo? Kde ten Yoda s tím polymerem? Tohle. Začíná být krapet citrl. Krapet na hlavu. Kde ten Yoda s tím polymerem? Kam odjel? On ho asi vzal a poslal ho na opravu baterky, ne? Nebo? Ne, to je... Tyjo, já nevím. Jo, ale zase všichni pojďte sem, jo? Protože tady nejsou žádní droníci, který by to ovládali. Ty vole, to je na palici tohle. Vylož to, prosím tě, tady, jo? Kam s tím jedeš? Je to vzal a jede opravit baterku. OK, to beru. Jak to Víc jsem jich měl pět těch... La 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 la. Ne. Nejsou na to, škoda, že na to nejsou zkratky. Tak jo, to by bylo úžasný.
To ovládání je brutální, jako to dávám všem za pravdu, že tohle je trošku na palici, trošku více na palici, ale... Jako, je to, já nevím, furt si myslím, že to je otázka zvyku. Já jak to vyloženě zase hraju jenom čistě při nahrávání těch videí, tak prostě nemám asi úplně dostatek času si na to úplně zvyknout. Jo, takže oxygen. Jo, to je tohle, fuj, už jsem myslel, že nám tady pochcípá. Jasně, vím, všechno vím, ne. OK, no, takže zásadní, základní věc. My nebudeme moci teďka napojit tenhle dom z hlediska výroby kyslíků, budeme muset spustit druhou nebo další směnu. Protože teďka tak nějak jakoby máme lehký nedostatek, protože když jsem naposledy koukal v noci, tak tam bylo přes 60 a teď už jenom 60, takže přes ten den se to nestíhá vyrovnat, ani jako doplnit do maxima, takže jsme v nedostatku. To samé asi bude platit pro elektřinu, protože jsme na minus 8,1, což nechápu, proč jsme na 8,1 minus, protože máme nadbytek, produkce 38,1 a poptávka je 31,2. Ale grid resources je minus 8,1. Možná to počítá, že ono to počítá s tímhle, s tím, i když to není napojený ještě do toho gridu. O co? 15 spotřebovává, jo? Kolik máme přebytek? To je nějakých, to je 0,8 a 6,9, 14, 15. Ačkoliv ten dome není zapojen do naší elektrické sítě, tenhle přehled s tím už počítá. Což je blbost, to by s tím nemělo počítat ještě. To je proč nám hlásilo, jo, a všechno si počítá, i když to není připojený. To je proč nám to vlastně hlásilo, že máme nedostatek toho, tamtoho a ne. Takže teď mám celý abych to řekl prostě dojebaný hodnoty a nevím, kolik mám vlastně reálně bez tohohle. Vím, kolik mám s tímhle už, ale tak... To je na druhou stranu zase vím, kolik to mám postavit, jo, ale... To by tam nemělo být součástí přece, když nejsme připojený. OK, hele, spouštíme. Co bylo to spotřebováme? Machine party, ty jsou v klidu. Jasně. Tady to necháváme vypnutý, protože já potřebuji zjistit, jestli to teda se opotřebovává nebo nepotřebovává. Stavíme další turbínu. Můžeme postavit zde. Hele, anomálie, aspoň jediná nějaká dobrá, dvě dokonce, no ty krásu. Super, super, super. Tady máme nějakýho, jo, nemáme tady někde vozítko? To víš, že tady máme vozítko? Pojď to zkoumat, kde máme druhé vozítko? Pojď to zkoumat, ty jsi vybitej asi brzo, nevadí. Tak, dobře, to by bylo. Teď jsme, celá epizoda prostě prokecaná o stavu hry, ale jako jasně, já si myslím, že to je důležitý o tom se bavit, o tom, v jakém stavu je ta hra. Spousta lidí to asi zajímá. Jasně, já byl ještě v mínusu, protože byla noc, blbe. Jsme v plusu, dobrý. Ten výzkum mi dělá radost teďka, trošku to je fajn, jak jsme na tom. Dobře. Musíme pak vybrat, co dál, to dneska už dělat nebudu, to je zase na dlouho. Měli bychom asi začít těžit zase konkrét, protože ho tady dochází. Tak... Jo, zase to je úplně opotřebovaný. No, asi jak to leží ladem a prostě nic to nedělá, tak se to opotřebovává. Tak, budeme si muset nechat poslat raketu. A výroba vody je teda 3 a my spotřebováváme 2,6. To znamená, že my budeme potřebovat co? Těžit vodu. To je v prd. Víte kde.
protože... No, to je zapeklé. No, budeme potřebovat... Ty tanky mají kolik? No, jeden dom spotřebává 1,6. A my máme přebytek 0,4. Když zapojíme a když postavíme ten moisture blablabla, tak to je 1, takže máme 1,4 produkci a spotřeba domu bude 1,6 v tomhle stavu. Samozřejmě bude víc, když bude víc lidí asi. Takže to nepokryjeme. Takže my budeme muset postavit tady. Ne, počkej. Ne, jo, to už máme vlastně. Tady. Jsem myslel, že tam je to. A? Jop, my budeme muset co? My budeme muset postavit tady. Hajajajajajajaj. Tak to bude náš velký projekt další. Těžba vody. Postavit v obrovský megapotrubí někam do prkínka. A... No. Co potřebujeme na tu vodu? Počkej, ta moxí může mít stavit normálně, nebo potřebujeme nějaký special, může stavit normálně. Co to, ten moxí, ten nakyslík? Water extractor. Concrete machine party. OK. Base production je 5. Tak proč to spotřebová, jak to, že to vyrábí jenom 3? Záhada hlavolamu. Těch záhad je tady docela dost, ale... Tohle vypadá, že se neopotřebovává, uvidíme časem. No, tohle všechno asi necháme na příště, protože dneska už to fakt nestíháme. My budeme muset, ty bláho. Co do příště zapomenu? Tak, budu si muset spočítat, co budu potřebovat za ty pokročilý suroviny. Polymery určitě, protože my vyšleme loď zpátky. A zavoláme si loď s... asi s passengerama. Asi s lidma. Prostě začneme těžit metalkovy. Takže budeme muset vymyslet, kolik budeme potřebovat. Hele, drone assembler se tady objevil. Nebo tady byl? Se objevil, ne? To tady nebylo. Nebo bylo? Nevím. Budeme muset... Tohle by taky chtělo už začít vymýšlet. Budeme muset postavit tohle. Přemýšlím, jestli tohle nebude lepší postavit tady, protože vlastně to je věc, kterou musíme stavit vevnitř. A nepotřebujeme to stavit, že jo, mimo někde. Takže tady vlastně jakoby se to bude hodit, ale budeme potřebovat hodně lidí na to, že jo. Budeme na to potřebovat 5 lidí. Nebo 10 třeba na 2 směny. Když to tohle necháme, protože tady je 1, 2 a 3, jo, tak to necháme čistě na tohle. Tady necháme ubikace, prostě tady bude, tady potřebujeme, kolik na to potřebujeme lidí. Když pojedou 2 směny, protože ta consumption je docela vysoká, to je 15 dohromady ve 3 těch extraktorech, tak to máte nějakých 8 lidí na 2 směny, krát 3, to je 24 lidí. Tak to máme 2 budovy, 2 várky lidí, tak to jde, ale s tím, že tam nebude nikdo moc dělat nic jiného, že jo, jenže my potřebujeme diner, my potřebujeme ještě nějaký další věci. Ne každý bude těžit, že jo, ne každý je těžař. To bude náročný, to bude složitý. Ta hra je sama o sobě docela dobře, jakoby zajímavě složitá. Jenže problém je, že ona vám přidělává potíže ve věcech, ve kterých by potíže přidělávat neměla, a to jako nějaká logika věci a ovládání a uživatelský rozhraní a tyhle si ptákoviny. Prostě vám přidělávají extra další práci a člověka to nebaví prostě pak. A úplně jsme se přesně dostali do nějakého bodu, kdy tady není nic, jako co by vás hnalo dopředu dál za dalšíma věcma a výzkum je slabý. Uvidíme v dalších dílech, jak říkám, já si trošku brzo ještě soudit, ale zatím pocity skutečně smíšené panují.
uvidíme v příštích dílech. Já vám ale prozatím děkuji moc za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Surviving Mars a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.